se v neděli, ne? Jestli je to na počkání, nebo jestli to potřebuje dva dny. Ne, pan učitel neříkal, že by se dělali nějak extra dlouho. A neříkal si ani, že pomalu, je? Neříkal. On toho moc nenamluví. Ani se, no, to je na dvě hodiny biologie, maximálně na tři. A